To jsem takhle seděl v kavárně a na tento první z posledních 19 dnů roku 2019 mám pro vás první z 19 úloh pro rok 2019, které pozbíral Dušan Jedinák do druhého čísla časopisu Rozhledy. Tak se podívejme na zadání. Stanovte, kolika nulami končí číslo, které je součinem prvních 2019 prvočísel. Jestli chcete úlohu řešit sami, teď je správný čas zastavit video. Pak vám ukážu, jak jsem úlohu vyřešil já. Zamysleme se nad tím, co musí splňovat čísla, které končí nulami. Když máme číslo, které končí jednou nulou, máme jednu nulu na konci, tak takové číslo musí být dělitelné 10. Což mimochodem znamená, že musí prvočíselný rozklad takového čísla obsahovat prvočíselný rozklad 10. Prvočíselný rozklad 10 to je 2 krát 5. 2 krát 5 je 10 a 2 a 5 jsou prvočísla. To znamená, že číslo, které končí jednou nulou, musí ve svém prvočíselném rozkladu mít 2 a 5. Co číslo, které bude mít na konci 2 nuly? 2 nuly na konci. Takové číslo musí být dělitelné stem. Musí být dělitelné stovkou. Prvočíselný rozklad stovky to je 2 krát 2 krát 5 krát 5. Tedy číslo, které má na konci 2 nuly, musí mít v prvočíselném rozkladu 2 dvojky a 2 pětky. V prvních 2019 prvočíslech nemáme 2 dvojky a nemáme ani 2 pětky. Máme tam ale 1 dvojku a 1 pětku. To znamená, že součin prvních 2019 prvočísel má na konci 1 nulu, ale nemá na konci 2 nuly. Protože mezi prvními 2019 prvočísly je jenom 1 dvojka a 1 pětka. Samozřejmě. Takže odpověď na tuto otázku je, že takový součin prvních 2019 prvočísel, končí jednou nulou. A platí to i obecněji. Každý součin prvních více než 3 prvočísel končí jednou nulou. A žádný součin prvních kolika chcete prvočísel nemá na konci 2 nuly ani více.